Wingardium Leviosa. Vy jste dementi. To byl Oli. Čau lidi, je tady Porty a zítám u dalšího videa z Garry's Modu. Tentokrát je to další díl ze série Probe Hunt a je tady se mnou Oli a Handys. Čau. Zdravíčko a la homora. Tentokrát já budu sám, jak už tomu nikdy bývá zvykem, protože jak víte, tak jako já jsem docela talentovaný tady v tom Probe Huntu. Jedna z mála věcí, která mi jde, ale tady Spidermana Brumbal. To je taková filmová sága, no, nový film se blíží, kde bude v hlavních rolích Brumbal, Spiderman a Bender Speedrun. Jo, přesně tak, přesně tak. Já jsem byl Bender Speedrun. No, já už jsem schovaný, tak co vy? A hele. Tak jo, jdeme na to. No, my se Spiderman. Jako, ale... Spiderman. Tohle by bylo jako tablet, ale není to tablet. To je jaký tublet. Tak slyšíš nějaký zvuk? No, slyšel jsi jeho zvuk, já nic nedělám. Když tak si říkejte o zvuk, já vám budu dělat taunty. Ok, ok. Tak zkus jeden. Můžu? Tak ticho. Enough of your mumbo jumbo. Ty vedi tě tady hnedka. Oh. Ne. Oh. Hele, ale v Bradavicích tady ty hamburgery nemáme, tak já bych si dal. Jo, jamy. Ty jsi hambát, jej. Tak počkej, takže já jsem to slyšel někde takhle fotsat. Kam jsi to střelil, Handysi? Tady jsem kam. Tady? Jsem se tam asi nebude, ne? Tak já udělám zvuk ještě, jo? Bad boys, what's it gonna do? Kámo, to bude... No, tady někde. Kámo, ne, ne. Počkej. Tady někde. Je dole. Ne, je pod těma schodama. Nebo někde aspoň v té oblasti. Nebo je nějaká malá zase vícička, ale to je jako mýma čarodějnickýma schopnostma nevycítím. Čarodějnickýma? Sakra. Ty vole, hele, tady jsou ty krabice, to se mi tady moc nelíbí, tak já to tady trochu srovnám se zemí. Ale tady to nebude furt. Já bych řekl... O, co to? No, to byly jen moje nohy. to byl jen moje nohy. Ne. To byl jen moje nohy. Hele, já furt mám takový, že to prostě bylo tady. Hele, počkej. Vrať se zpátky. Jestli mě nešálí, můžu to ne, ne, doprava. Ne, zpátky. Zpátky, jakoby. A teďka... Ne. Do tam tý místnosti, kde jsi byl přes vlkou. Tak ty doleva. Takový rady. A ty rovně. Po 5 metrech odbožte doleva. A to tady na lampu zase bali. Mám tady mrsknout tu, jak se to řekne, nějaký bombu. Kouzlo, třeba... A voda, Avada Kedavra. Avada Kedavra? Tak jo, jdu na to. Ne, tady ne! Yeah! Boy! Hamburger! Tu jsou! Chcete hamburger? Kde jsi byl ty hajzle? Já jsem tě viděl, ty jsi tady někde běžel. Aha, tady seš. Ježíš! Co? Já jsem byl oba! Já jsem byl oba! Kecáš! To jsem ani nechtěl, ale zabil jsem se taky. Víš o tom, že Luigi kopíruje Mária? Proč? Vím o tom. Proč kopíruje Mária? Já nevím, co jsi chtěl. Protože je jeho bratr. Tak jedem, pojď. Jedem. Počkej, vy už mě hledáte, nehledáte, ne? Ne, 15. 10 sekund, co jsem myslel. Tak ale komentuj. Komentuj, no, vlastně já budu zkomentovat to, co jsem, kde jsem, abyste to věděli, to jo. To tak. A tak popiš terén, seš třeba někde popis, tady, nebo tam. Jsem na prknech. Tak jo, jsme tady. Oh yeah. Je divný, že se tady na zemi válej tolik jako zámky, ale tak jako... Je to takzvaný jako house. Jaký zámky, jako myslíš, hrady? Ne, jako já myslím tady to, vy jste moc dobře vidí. Nazdar, starý kamaráde Peter Parker. Počkej, vem si do ruky tu. Peter Parker, jak víš, jsem Peter Parker? Tady jsem Bruce Wayne. Bruce Wayne. Co to meleš? Nic, ticho. Bruce Lee. Zvuk, prosím. Zvuk. Tak ticho. Cože? Ne. Vy jste úplně nafrčeli, úplně nevím jak rychle, úplně tňum a půjdu pes to odpálili. On už jede. Ne, zadělal by se mi. Ne. Čuž, Handysi. Tady nejsem. Počkej. Jsem hodně dobře schovaný. Já se nedostanu odsáč. Dobrý. Prdele. Ne. Už jenom miny. No počkej, tak, ne. Hotovo? Ne. Tak teďko kde je Oli? Dobrá schodka. A teď si to podej se starým dětkem, Brumbálem, co? No, nechci nic říkat, ale jsi úplně otočený, jak ostatní ty věci. Oh fuck. Takže je to nápadný jako Brumbál. Ho! No, tohle je lepší. To je roce a to víš, jednou takhle
Jenom takhle před 100 lety jsem takhle měl jednou souboj s Grindelwaldem a moc se mi to nelíbilo, ale... S kimže, čímže? Grindelwald, nevím, jestli znáš, je to takový jako můj starý nepřítel moc... Udělej zvuk a nekycej tady Harry Potter moudra. Jak se dělá zvuk? F3. Okay. Dammit. Jo, to přesně řekl Grindelwald, když jsem mu odhodil jeho hůlku. Nevím, jestli to je náhoda a dám ti další zvuk. Hádám, že to bude něco velmi moudrého z mé modré hlavy. Ano, to mi připomíná jedno, včera jsem takhle jako Brumba koukal na anime a Naruto tam zval takhle. Ježiši. Ještě na naší bradavické televizi. Komunistické. Porci mu se nějak nedaří. No nedaří. Co? Jo, hey! Get on the wall, nevím, tak si něco. Já už nám tohle tam, počkej. Teď mi říká, že ale bude tady ten hry. O! Oh! To byl asi čuk, čuk. Nimbus 3000, který jsem si zavolal. Hej, jako já ti dávám dobrý napovědy, možná, jako, měl bys to poznat, protože prostě něco nesedí zrovna, něco tam zrovna nesedí, protože to není v normálním stavu, jako když jsme se spavnuli, jo? Hnedka na začátku, když vejdeš, tak prostě ani nemusíš Ne, to si neslyšel, jakože si to neslyšel. Hej, ty mě tady jenom vochcáváš, vole, nějakýma týma věcma, co to tady je za bordel. Víš co, hele ty, já tě tady vidím normálně, vidím tě. Ty jsi jený místnosti, jak tady na mě nedělají hip-hop. Hip-hop? Hip-hop, a waka, čaka, waka, to jsme měli v Bradavicích, Harry Potter mi tam v Kumbále rozjížděl jeho hip-hopový skladby. Co se mně stalo? Já nevím, ale já jsem byl... Umřel. V takový místnosti, kde byl dokonce otevřený dveře. Co? Jste zalegý? Tak já ale přemýšlím, co já teda udělám se sebou, jako. No. Hele, já vím, co udělám, počkej. Zkusím to zase. No pověz nám to, pověz. No, sakra, počkej. My to nikomu nepovíme, neboj, my to nikomu nepovíme. Ahoj. Oh, jedem bomby, tak jo. Hele, Spider-Man, kde by já tak musím být? Oh, jedeme na to. Takže, ty si vem spodek, já si vezmu vršek. Okej, okay, v pohodě. Čeknu otevřený dveře. Zavřený, pora. Ty jsou taky zavřený. Tak, pane Porty, udělejte nám pěkný zvuk. Tak buďte ale ticho, okej, prosím. Negative. Je okay. Dole. Já bych řekl, že bude tady v téhle společenské místnosti. To mi připomíná takhle. Povídej historiky, Oliho. Jestli jsem vám neříkal moji historiku z Bradavicích, to... Tohle jsem takhle byl ve svém kabinetu a... Jo, počkejte, to jsem hledal. A Harry Potter mi tam prdil v Kumbále. To prdele. No, a dál. Ale to nebylo sfilmované. Ale udělej zvuk. Shit! Zvuk. Teďko nemá cenu, abych dělal zvuk. Fuck! Hej, tady nějaký Wingardium Leviosa tady na mě zkouší, ne? Dělej zvuk. Já jsem se buglil, kámo, to ani nemusím dělat zvuk, udělám ti jeden. No, to je úplně trefný zvuk. Okej. Okay. Já fakt zůstanu buglil, já nebudu používat cheat. Někde tady v tom okolí by mělo být, hele, bych řekl. Víš si hodně vidět? No jako já bych řekl, že jo. Že ty mě taháš za pazuchy? Netahám tě ani za nic. Ani za pytel? Ani za nic. Ještě jen zvuk. Ještě chceš? Jasný. Výborně, na tuhle tu schovku takovýhle dokonalej zvuk. Kam on je nahoře. What the fuck, proč to nejde zabít? Ty jsi taková moda, že? To je on! On nejde zabít, on se zapnul cheaty. Nezapnul jsem si cheaty! Mrzký tam bombu, hadí o toho dál, ale... No. Jo, to dál a mrzky sem bombu, přesně tak. Já mám furt 200 hápek. Právě. Tak dělej bombu hoď, ale musíš jít dál. Ne, vole, ty mě taháš za... Ale když půjdeš dál, tak tě ta bomba nezabije, chápeš? On se očaroval velmi silným kouzlem. Vůbec ne. No však mě to ubralo životy, když to hodil. Ale hrozně málo. To si děláš srandu, ty jsi to očítoval. Tak ty jsi na normálním místě. Povídáš! Je to takový normálka, no. Je toho tady kolem mě docela dost. Vidím, počkej. Nice. Plechová hlavica tam jde. Ty vole, co tam děláš? Tam rozsekáváš celý bar. Co je moje taktika?
Hele, vidím tě a jako vůbec nejseš, teď ti říkám pravdu, vůbec nejseš u mě. Teď tam střelil něco a umřel si. Čau. Nice. Čau, byl jsem jeden ze zámků a byl jsem v té společenské místnosti. A Andy taky umřel. Tady jsem schován. Okay, tak se nám svěř. Kde pak seš? Kde pak my jsi? To nikomu neřekneme, my jsme anonymní společnost. Nejdřív mi šehal na koleno, potom jel nahoru. OK, tak jo, to nám bohatě stačí, můžeme si z toho tobě něco vyredukovat. Co pak to tady je? Co se z toho vyredukuješ? Že jsi Spider-Man, Spider-Man! Něco špatného jsem tady slyšel. Klapni, nebo ti nám loket. Spider-Man je pryč. Kde ten? Brumbálos. Spider-Man je back. Nevím. Spider-Man! Řeším svoje věci. Hází židli z okna jen, vemete již lampu, jo? Potom spadla, je rozbitá, bere další a zase ji hodil na zem. Jo, rýme jak svině. A to říkáš jako, že máš song z 1,5 milionu zhlédnutí, Porty? To jako... Vesel. To jako teď tomu vlastně odpovídalo, jako. Hej, to nebyl freestyle, to byl napsaný text. Z duše, úplně, ze srdce. Psal okay, jsem celý život. Narodil jsem se a říkal jsem, já budu psát texty. Úplně vidím, jak vylezíš z mami a prostě doktoru řekneš bude tady máš tušku, tady máš papír a napiš hit. Vole, udělej zvuk. Mám udělat zvuk? Držbu a udělej zvuk. Jak to napikoval. Ticho. Ne. Ticho. Okay. Go away, slyšel jsi? What's znova? This? Znova? Hej, on je tady pode mnou, teda, no, jedno. Znova? Ticho. Halo? Dělej! Je nahoře, hajzo. Brumboši, stůj. Já to nejdřív očíhnu, jo? Brumbal, stát! Tak ne, tak si na tu druhou stranu. Handy je mrtvej, oh yeah, to se mi líbí! Víš, co by... O, takhle to dopadá, dámy a pánové, když si hrajete na super hrdiny. Žáno Handy si neumím mluvit. Super hrdiny. Udělej zvuk, jenom abych... Yeah. What the fuck? Bože, co se jedím, něco se jedím, něco se jedím v mý hlavě. What the fuck? Malé mravenčí. Yeah! Boing! Kde byl ten krkl? Noviny žijou nějaký. Oli mi řekl, že je hula hu tanečnice ve druhém patře. Já jsem ve druhém patře, pokud se nemýlím. A tady jsou všude hula hu tanečnice. Yes. Počkej, jsem tam. Zdál se mi to, nebo jsem tady fakt něco viděl? Jo. Hej, není přišel, že jsem tady fakt něco viděl. Fakt jako, no. Že real, teďko no fake. Jako nějaký ducha třeba, mozkomor? Udělej zvuk. Jak se schováš? To prděle, on je blízko Troubím, tak jo. Troubíš? Ale jako jsi úplně mega blízko mě, bych řekl, prosím. Mně přijde, že mi kecáš prostě. Co? Jo! What the... Oh je, čus, Oli. Koukejte, Bender Rodriguez. To můžu si tě přečíst? Když můžu, jak tam běhaj! Dneska mi to za toho Huntera nějak moc nejde, jako, musím říct. No, to by to někdy šlo? Jo, hele, šlo. Teď musím říct, že fakt šlo. To je nejhůř, co mi to snad jde za Huntera, bych řekl. Nice. No! Protože jsem tady já, že jo? Tože je tady Broom Spider-Man duo. Protože tady na mě je Spider-Man, tady na mě kouzelník a jako super hrdina, že jo? Takový... Porty, jo? Jo, no. Porty mu. Počkej, co? Chvilku přestal zpracovat mozek. Co? Co? Už se načítá znova. Loading error, 99%. Kamu, a dívej, chceš něco vidět, ale pojďme, jo. Cože? Čít, pane, potřebuji pomoc, tak a pro tady se nedostaneš na nástupiště 9.75. A dívej, jo, pane, dívejte, já jsem tady na druhý straně. Zlovo, teustý. Oh shit. Kde seš? Pane Brumbány. Já jdu nahoru. Pane Brumbány. Prosmetej. To je. Ahoj. Porty? Ano. Udělej nám nějaký sound. Tak jo. Haló? No my čekáme. Já to taky neslyšel, počkej. Ty seš tady, hajzle. Yes! Kamu, to se rozdělá úplně všude. On, ne. On bude tady nějaký pojebaný hamburger. Čus. Hej, co děláš? Já jsem byl vevnitř takový tý kamenný cihla. Tý párnici. Cože máš plně funkční schovku? Oh fuck.
Oh fuck. Kde? Proč to nechce zabít? Oh fuck. Ať to zdechne! Oh fuck. What? Oh fuck. Co? Oliču. Co? Nice. Jo. Co? Hej, já jsem po tobě střílela a pokaždý z tebe vytryskl krve prostě víc jak ženský za celý život. To prostě, to je prostě stupidní. Já vím, že to byl Oli, že jste se tam potom nějak changenuli, ale to je blbost. Hele, mám nápad. Šestýš? Já si budíš Branovic. Máte pěkný plnovous. Děkuji. Pěkný plnovous. Díky. Tak jo. Chceš ukázat? Udělej nám nějaký sound. Tak ticho! Je dole. Já vám ukážu trik se špičatým kloboukem, jestli budete hodní. A jestli dáte like na toto video, dámy a pánové, tak vám ukáže Olej trik se špičatým kloboukem. Přesně tak. A klidně i něco víc. Chápete. Splacatým kloboukem. Ne, to jsem tím nechtěl jako naznačit, ale... Kouzlu nepřání. Dělej zvuk. What do you like to play? Tady je. I want to sing the bless pretty. Hey, fun. Hele, já cítím prostě tady, nevím proč, ale mám prostě potřebu tam hodit bombu. No. Hej, ale jak to, že mě to zabije? Nebo mě to zabije, i když jsem prostě od toho kilometr daleko. Jo no, tak je to nějaký nový. To je divný, jo. Prostě je určitě nahoře, počkej, já to tady oblíkám, jestli se nahoře se něco nešustne. Hele, já to tady máme vidím. Otevřené dveřiska. To mě plechovek. Jaká plechovka. Zmrdě. Ne. Já jsem tě slyšel. Ty jsi z nás, seš tady z nás nejmladší. Nejmladší a jako jediný. Oli je nejmladší. Jo? Oli? Halo? Halo? Oli! Ty musíš jinak. Brumbál! Já ho neslyší, co mu je? Třeba... Brečí. Triggered. Triggered Oli. Omlouvám se, měl jsem tady záležitost. Už si píše úmrtní list. Teď no. Ať tam tlačí bobek. Hej, jsem tady pánové, ale musel jsem si psat nějaký spisy. Mi tady přišel z mýho zelu brečet Drago Malfoy, že mu Harry Potter dal nakládačku a tak. Jasný, hej. Oli, že jsi mladší. Asi dostane rudku. Že jsi mladší než já. No, mě už asi 140, ale nevím. Ne. Brumbalově je nějak 600. To? Kuber, ty jsi nějak vole červen? Zlatý červen. No, já jsem duben. Dělej porty zvuk, pojď. Vážně? Kurva. Pojď. CO?! A ty jsi tam stále čumil jsi na mě docela dlouho. Hodně nice. Jsem se zasekl na tom slovíčku. Vážně? Oh yeah. Mám hůl na bodíku. Na pána. No nic, pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like kanále, všech bude to mít v popise, napište mi do komentářů. Jestli chcete další probhan, dejte like. Já se nás budíš do dalšího videa a zatím čus. Sbohem. A koukněte se na předchozí videa. Dejte odběry, sbohem. Co tady máte teďkon, co tady vidíte, čus. Sbohem, dejte odběry. Yeah, boy!